Zaprvé změny nebo inovace, které by se určitě nestaly a které se staly díky té recesi. A tady se bavíme o boomu těch pivních mixů, čili pivo limonáda. To by se určitě nestalo, protože to byl projekt, který reagoval vyloženě na tu recesi, na to získat pro to pivo další zdroje prostě růstu mimo vlastně tu pivní kategorii. Mm-hmm. Češi si oblíbili pragmatické balení v PETu. Tam si nejsem jistý, jestli by se to stalo nebo nestalo, ale naše konkurence ho uvedla na trh. Některé věci se akcelerovaly, takže například tankové pivo nebo spousta těch značkových konceptů vznikalo právě v té době jako odpověď na tu recesi. A poslední věc, řekněme ta třetí, je, že od roku 2011 začal akcelerovat export českého piva do zahraničí. To jsem přesvědčen, že taky souvislo s tou recesí, protože ten trh se zmenšoval v České republice nejenom přirozeně, ale i po zásahu státu, protože poměrně dramaticky zvedl spotřební daň. To znamená, české pivovary hledaly prostě cestu k odbytu a vlastně dneska exportní úspěch začíná, teda podstatný exportní úspěch, musím říct. Neříkám, že předtím pivovary nevyvážely, podstatný exportní úspěch začíná někdy v té době té recese. To jsou ty tři věci, které se staly a které měly dopad na to odvětví. Dneska ze zpětného pohledu musím říct pozitivní dopad. Tak to u úspěšných firm bývá, že ve finále s odstupem času za krizi děkují. Vy jste zmínil hodně principiální inovace. Ano. Já musím po hříchu vzpomenout na to, že jsem u mnoha branží, v mnoha sektorech narazil z většiny spíš na manažerskou paralýzu. Manažeři, kteří byli odkojeni dekádami prosperity, si najednou neuměli poradit s tím, že výrazné změny na trhu, od nich očekávají výrazné změny v business konceptu. Oni se zmohli na osekávání nákladů, na restrikce, ale na principiální změny jim chyběly zkušenosti, kuráž, invence. Když bychom zabrousili trošku do osobnější roviny, Petře, jakou lekci osobní jste si z té krize odnesl vy jako vrcholový manažer? Tak já na to možná odpovím trošku oklikou, vrátím se do toho roku 2008-2009, co jsme dělali my, jak jsme to vnímali. Protože ty inovace, které jsem zmínil, samozřejmě nepřišly hned. Jo, to bych tady předstíral něco, co není pravda. Ale když my jsme se zamýšleli nad tím, jak se ten spotřebitel bude chovat, tak určitě jsme si nemysleli, že se bude chovat tak trendově a že už si udrží ten životní styl, jako byl v roce 2007, 2008 a tak dále. Čili co my jsme udělali a co vlastně náš majitel taky podporoval tohleto rozhodnutí, bylo, že my jsme ten rok 2009 jako spíš vyčkávali. Čili my jsme čekali na to, jaká bude ta role piva v životě toho spotřebitele. Děli se věci, jako lidi přestali chodit do hospod, protože samozřejmě měli jiné starosti, preferovali spíš ty nízkostupňové piva, desítky a tak dále. Čili my jsme utlumili ty investice vlastně do projektu, který jsme měli připravený a rok jsme vyčkávali. Já se vás omlouvám, vy mi trošku utíkáte z otázky. Neříkejte vy, řekněte já. Já se vás opravdu ptám na to, čím se liší Petr Kovařík model 2005 od Petra Kovaříka model 2015. Čím ta krize vás jako manažera, jakou lekci vám jako topíkovi, manažerovi, biznismenovi dala? No tak jednoznačně jako mě posílila. Jednoznačně mě posílila, protože ta recese byla unikátní zkušenost a já jsem si mohl dokázat společně s kolegy, že vlastně i v tom období, kdy vlastně váš trh klesá a klesel jak organicky, tak po zásahu státu tehdy, tak vy můžete najít řešení, které vám pomůžou k růstu. Některé ty řešení pochopitelně vyzkoušíte, nefungují, ale některé řešení můžou fungovat fantasticky. Takže já bych řekl jako posílen o to sebevědomí, že jsme to tehdy zvládli. Na druhou stranu jsem si uvědomil ještě jednu věc, protože jsme v pivovarství, to má stoletou historii, že vlastně i v té době té recese pro mě byl velký zdroj sebevědomí, že ten staropramen, ta firma tu už je 150 let a bude to dalších 150 let a prožila si daleko horší časy jako dvě světové války. Takže v tomhle smyslu my v tomto pivovarství máme trošku jednodušší, takže samozřejmě, ale to jsem si tehdy uvědomil, že pracuji pro fantastický odvětví, které vlastně jako tu určitou stabilitu vlastně má. Je to opravdu tím odvětvím spousta... Lehman Brothers, taky banka s obrovskou historií, nebo spousta firm s desítky let, stovky let dlouhou historií padly za oběť té krize. Odvětví je jedna věc, kolosahlnost té firmy druhá. Vy jste mi trošku nahrál na třetí úhel pohledu, a to je korporace a její role, nebo to, jak
korporátní biznis zareagoval na krizi. Možná mi dáte za pravdu, že se dneska potkáváme s fenoménem nárůstu nacionalismu i ekonomického nacionalismu. Profesor Zelený mává v Anglii národního podnikatelství a národního vlastnictví. A myslím si, že spousta velkých korporací na krizi reagovala odsáváním zisků z lokálních afilací do matky, omezováním pravomocí lokálního managementu, tlakem na reporting. A spousta známých, kteří pracovali pro korporace a měli ambice, byli to mladí, draví, chytrý lidi, tak z korporátního prostředí odešla, protože se cítili hodně svázaní. A často se hovoří, že krize byla počátek soumraku korporací. Vy v korporátním biznise pracujete léta, pamatujete britskýho, belgického, amerického vlastníka. Co vy a korporace, jak vidíte realitu, budoucnost korporací? To je mnoho otázek najednou, ale já začnu tím koncem, teda, a co se týká těch korporací. A asi vás nepotěším, že pivovary jsou poměrně jiný svět v tomhletom směru, protože ty majitel vlastně si kupují české pivory, protože jsou české pivory, vaří fantastické pivo a mají české značky. Čili my fungujeme trošku tak, že nás si kupují jako to zlato. My nefungujeme tak, že někdo si nás kupuje proto, že by chtěl tady postavit továru na něco, nebo že by tady chtěl prodávat jiný značky. Takže v tomhletom smyslu... Nebo že by váš produkt nějak tlačil do šablony, Bernard stojící na stráži proti Europivu. Rozumím, kam směřujete. Ne, to v žádném případě. To znamená, tady je velký respekt tomu českému pivovarství, který si vybudoval tu pověst za posledních 100-150 let. A v tomhletom směru pochopitelně ten vlastník se chová velice racionálně. Navíc vy jistě víte, že české pivovary vyváží, prodávají spoustu piva v zahraničí. Staropramen mimochodem loni prodal 1,9 milionu hektolitrů, což je v tom pivovarském světě poměrně velké číslo v zahraničí. Je to prostě velká úspěšná mezinárodní značka už dneska. Takže ten vlastník vlastně podporuje ty domácí pivovary v tom exportu ještě. Čili to funguje v našem případě obráceně. Ne, že by vlastně nám bral. On nám říká, ukažte nám, věříme vám, ukažte vám, že to můžete prostě dělat líp a my vám dáme prostředky a zdroje k tomu, abyste byli úspěšní. Čili jsme trošku jiné pozici. Navíc ještě vás přeruším. Pivovary jsou lokální biznis. 90% vlastně toho objemu tvoří české značky a české pivo. To znamená, my za všechny úspěchy si můžeme sami a za neúspěchy taky sami. Ten vztah je takový globálně máte, lokální. Máte tomu ideální případ. Že jo? Tradiční fousatá poučka, která říká, myslí globálně, jednej lokálně. Opravdu to u vás funguje i tak i v řízení, že vy jako lokální management máte dostatečné pravomoce, autoritu, volnost pro to, abyste svoji invenci a svoji znalost lokálního trhu uplatnili? Ano, je to tak, v těch komerčních otázkách je to tak, v těch výrobních otázkách je to tak, v tom, jak se zorganizujeme na trhu, je to tak. Ale pochopitelně, když se podíváme na finanční reporting, tak sdílíme stejné prostě šablony, jak reportujeme naše výsledky. Když se podíváme třeba na komerční plánování, finanční plánování a dlouhodobé plánování, tak samozřejmě ten náš cyklus je řízený prostě tak, aby se všechno potkalo v jeden čas na jednom místě. Takže že spoustu věcí těch korporátních samozřejmě musíme dělat a musíme spoustu věcí skoordinovat samozřejmě s tím majitelem. Mně šlo skutečně spíš o tu strategickou nebo invenci v reakci na trh, protože spousta českých topíků se strategickými ambicemi utekla z korporací, protože tam neměli manévrovací prostor, neměli možnost. U vás je to jinak. V tom případě bych je přivítal v pivovarství, protože samozřejmě, protože my tu strategii máme, a ono to ani nejde u nás dělat jinak. Takže já se omlouvám, že mám asi... Já tady nepomáhám, každá dobrá zpráva. Takže v tom pivovarství to skutečně funguje takhle. Pochopitelně, že jsou nějaké procesy, prostě, které se sdílejí a musí se sdílet a řekněme, jsou náročný na čas a tak dále. Takže to samozřejmě funguje taky. Ale co se týká jako ta zodpovědnost za to strategické směřování, to je tady. Pochopitelně se musíme domlouvat a musíme mít jakoby shodu na tom strategickém směřování, ale za úspěchy si můžeme sami, za neúspěchy taky. Mm-hmm. Vy jste, Petře, zmínil, že jak vaše společnost, tak vy osobně jste vyšli z toho krizového období posílení a lepší, stejně tak komodita, české pivo, stejně tak sektor pivovarnictví. Když byste měl říct,
jednu, dvě ty nejpodstatnější věci, které vás posílily, je to právě ta pozornost inovacím, nebo kterou jste nadhodil, co ještě dalšího? Je to vlastně, zaprvé je to i ta zkušenost, že vlastně v době té nejistoty jako se nevyplatí spanikařit a opravdu poslouchat spotřebitele, poslouchat zákazníka a reagovat na to, co si přejde, jakým způsobem prostě v našem případě ta kategorie piva hraje roli v jeho životě a na to reagovat. Z toho vznikly inovace, já jsem tady jich zmínil, a některé ty inovace jsou v rámci té kategorie, a některé ty inovace jsou i mimo tu kategorii. I v rámci té klesající kategorie byly subkategorie, které stoupaly. To znamená, má smysl investovat prostě jako v některých směrech prostě i do kategorie, která celkově klesá. A to byly například jedenáctky, to je tankový pivo, nebo se podívat mimo tu kategorii. To znamená, jako třeba v našem případě pivní mixy. Máme výrobní zařízení, máme obchodní organizaci, máme marketing, máme všechno, podívejme se vedle. A my jsme tady způsobili revoluci v tom pivovarství těmi pivními mixy, protože jsme vlastně posunuli ten svět piva vlastně do světu, který je blíž vlastně k tomu nealku. Vy jste, a v tomhle pivovarnictví není žádnou výjimkou, zmínil dvě nejpodstatnější ponaučení z krize, které zmiňují v podstatě odborníci napříč všemi branžemi. Jedna je podstatně větší pozornost inovacím. Hodně dochází naplnění to úsloví, že rozdíl mezi vyjetými kolejemi a hrobem je jenom v hloubce rýhy. Takže inovace je jedna věc a druhá věc je ten návrat ke kořenům. To, co jste zmiňoval, tak jo, tak znova poslouchejme mnohem víc zákazníka. Pojďme, Petře, od pohledu do zpětního zrcátka, podívejme se dopředu. Doba, v které žijeme, je hodně optimistická. Ekonomika roste, biznesy prosperují, víc nebo míň se všechny branže naučily osvojovat si příležitosti, které nabízí uplatnění digitálních technologií. Začali jsme naslouchat generaci Y. Zdá se, že jedem na veselé vlně. Přesto ale se množí hlasy, které říkají bacha, další průšvih je na obzoru. Protože to principiální ponaučení nenastalo. Ani vlády, ani klíčoví managementy těch rozhodujících korporací se nepoučili. To, co udělali, byly v podstatě restrikce, regulace, mnohdy nekoncepční, mnohdy předimenzovaný, mnohdy zbytečný. A to, že teď se ekonomika znova přehřívá, to, že teď opět panuje nemístní optimismus, je jenom signálem toho, Pavel Kysilka říká, že hle, černá mračna se stahují a přijde mnohem větší bouřka, než která přišla před 10 lety. Jaký je váš pohled? Zase na druhou stranu, mnoho manažerů, praktiků říká, ta krize přijde jenom proto, že tihle magoři to tvrdí. Realita je úplně jiná. Petře, jak se na to díváte? Vy, vaše branže. Jestli dovolíte, rozdělím to na dvě odpovědi, protože vy jste zmiňoval tu regulaci a v tom českém pivovarství prostě vláda a parlament nám tu krizi způsobili už vlastně, protože začali regulovat segment gastronomie, do kterého uvali spoustu regulací během jednoho roku. Loterijní zákon, EET, protikuřácký zákon, do toho minimální mzdy. To znamená, že spousta podnikatelů prostě zejména v té řekněme levnější nebo jednodušší gastronomii z toho trhu odešla. A naše prodeje piva v tom segmentu sudového točeného piva pro ty hospody na celém trhu klesly o více než 5%, což je úroveň roku 2009-2010. Takže jenom podporuji tomu, že ty regulace vlastně jako vedou k tomu, že si tu krizi způsobujeme sami. Jsem rád, že vláda teď na to reaguje tím, že chce ulevit prostě té gastronomii z pohledu toho DPH. Takže jako my tak trošku, ten životní styl vlastně předpovídá bezvadný růst, ale ty regulace nám vlastně jako pozastavily růst vlastně celého toho pivovarského odvětví a loni vlastně to odvětví kleslo o 3%. Takže to jenom tak jako na okraj k těm regulacím, co jste zmiňoval. Druhá věc, tak já to vnímám, tak když se... V tomhle jsou zajedno teoretici, praktici biznisu svorně jednoznačně vzácně, že těch regulací je opravdu přemíra, ale na druhou stranu chybí jim jedna podstata, jedna idea.
Tak. No, tak. A přesně tak, tady se sešly asi 4 věci prostě najednou v jeden rok. Možná všechny 4 jsou jako bezvadný, ale nemůžu se stát v jeden rok prostě a uvalit to prostě na jednoho živnostníka, jako to se stalo, nebo na podnikatele v gastronomii. Ale zpátky k té otázce, možná k té širší, tak já to vnímám tak, že dneska vlastně, jak ta ekonomika roste, tak taky rostou inflační tlaky prostě na různé typy nákladů. A zejména u těch nízkomaržových odvětví, já očekávám pochopitelně, že ty budou zvažovat nějaké investice do budoucna, pokud nejsou schopni ty inflační tlaky promítnout dál. Takže já očekám, a to už se možná děje. A když jsme se bavili o té gastronomii, tak jenom nedostatek pracovních sil na trhu znamená, že některý provozovatelé prostě z toho trhu odešli. To znamená, zase to bude mít nějaký vliv na výkon té ekonomiky. Jestliže se inflační tlaky na té nákladové stránce promítnou prostě do cen, tak samozřejmě zareaguje banka, zdraží peníze, takže zase nějaké investice potenciálně budou odloženy a tím se ten růst pochopitelně zpomalí. Už nemluvíme o Německu, že roste pomalejc a koruna je silnější a tak dále. Máme tady spoustu vlivů, takže já předpokládám, že to jsou také organické vlivy, které prostě jako tu ekonomiku zpomalí, řekněme zdravým způsobem zpomalí. Ty neorganické vlivy, o kterých nevíme, o těch prostě nevíme, takže já jako bych tady důvěřoval lidem, kteří prostě mají daleko větší informace o těch makroekonomice. Z toho pohledu je mimochodem zajímavá zpráva České národní banky, která podstatným způsobem zregulovala přístup k hypotékám asi před 14 dny. Takže já věřím, že vědí, co dělají, jsme v dobrých rukou. Když se podíváme na spotřebitelské chování, vaši konzumenti, vidíte tam nějaký výrazný posuny v tom, co vlastně na straně poptávky vás ovlivňuje a co bude vyžadovat zase nějakou další inovaci, další změnu ve vašem business modelu? Určitě, tak rostou ty speciální piva. To znamená, ta poptávka se strukturuje spíš do těch odvětví prostě prémiovějších, spíš do těch piv speciálních, spíš si užívat, čím méně objemu, větší kvalita. Celá ta gastronomie se směřuje spíš k provozům, které jsou, kde ty tržby se přelevy víc do jídla. Stále s dominantní rolí piva samozřejmě. Když se budeme dívat na ten aktivní životní styl, tak rostou právě ty nealkoholické pivní mixy, které přesně zapadají do toho životního stylu, toho aktivního života například. Čili ten životní styl diktuje i tu spotřebu toho piva a to jsou trendy samozřejmě, do kterých my investujeme, budeme investovat dále. Co způsobí řízení ve vaší branži? Vaše branže na jednu stranu si hodně zakládá na určité míře konzervativnosti, protože to je spojeno s kvalitou produktu. Na druhé straně, vy jste mnohokrát zmínil pojem inovace a točíme se kolem něj intenzivně. Co řízení? Je to branže ve vašem oboru, která je víc tradiční, anebo i v řídících modelech, procesech, se u vás objevily nějaké jiné prvky, jiné momenty, inovační faktory? No já teď, abych pravdu řekl, asi jsme spíš ta konzervativní firma, teda v tomhle smyslu. Jsme konzervativní firma ve smyslu, že jsme tradiční odvětví a to tradiční odvětví má nějaké jasné základy a prostě to české pivo je nejlepší pivo na světě a my se o ně musíme pečovat. Takže ten půdorys je vlastně dán v tomhle směru. Inovace směřují samozřejmě o tu péči, o to pivo, jak ho dostat lépe k spotřebě a tak dále. Tam je spousta inovací, výčepní technologie, nebo obalová technologie, nebo prostě obaly, které jsou prostě příhodné a pohodlné pro toho spotřebitele a zároveň udrží kvalitu. Čili tímhle tím způsobem my inovujeme. Takže to naše inovační úsilí směřuje prostě ne do toho produktu, ale do toho, co je vlastně všeho okolo, aby jsme prostě byli přítomni v té kvalitě při těch příležitostech, kde vlastně je to potřeba. Takže balení, logistika, reklama, přesně komunikace. Tak, digitální svět. Takže my inovujeme tímhletím směrem. Takže v tomhletom směru my víme, že naše kořeny jsou v tom pivu, který je fantastický, je to český pivo nejlepší na světě, ale zároveň ho posouváme ten svět dál, takže jsme inovativní firma. Mimochodem, pardon, já vám ještě skočím do otázky. Dneska je fantastická doba pro sládky, protože naši spotřebitelé poptávají ty speciály, takže samozřejmě je spousta inovací v tom světě těch nových piv a to děláme taky. Jo. Petře, znova ve finále k vám osobně. Jaké byste shledal, řekněme, nejpodstatnější dovednosti, které manažer ve vaší branži, vrcholový manažer, potřebuje mít, aby uspěl v té době, kde se úspěch, neúspěch, příznivý, nepříznivý období střídá a bude se vší pravděpodobností střídat velmi rychle? Jaké osobnostní stránky, dovednosti, způsobilosti
vy shledáváte jako rozhodující. Vy jste před časem na začátku našeho rozhovoru zmínil pojem sebevědomí. Na čem vy zakládáte sebevědomí vaše osobní do budoucna? Tak to, je to sebevědomí ve smyslu, že všechno se dá zvládnout a je to sebevědomí, který vyplývá z toho, že vlastně to odvětví tady funguje prostě 150 let a bude tu dalších 100, 200, 300 let. Takže z toho čerpám sebevědomí. Na druhou stranu potřebujete pracovat s týmem lidí a s týmem kolegů, který sdílejí prostě jako to, kam směřujete, sdílejí vaše myšlenky, sdílejí to tomu porozumění, prostě tomu odvětví, v kterém se podnikáte. Takže jakoby to sebevědomí a ten tým lidí okolo je naprosto zásadní. A potom se dá zvládnout všechno.